enough. Pavlova.
Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Pražského povstání.
Vážení cestující, aktuálně je přerušen provoz metra v následujících úsecích. Linka A v úseku Dejnická až Muzeum, linka B v úseku Smíchovské nádraží až Českomoravská a linka C v úseku Muzeum až Kobylisy. Je zavedena náhradní tramvajová doprava XA, XZ a náhradní autobusová doprava XC. Děkujeme za pochopení.